Takže snad bylo těch šancí dneska a hlavně těch neproměněných bylo opravdu hodně. Tak všechny byly neproměněné, takže to je obrovská škoda, no opravdu těch šancí jsme si vypracovali za ten zápas hodně, ale Slovácko taky, no, takže těžko se to hodnotí, ale myslím si, že dneska jsme si každý mákli prostě až na dno, udělali jsme pro to všechno, chybělo možná trošku štěstí nebo klidu v té koncovce a ten zápas bychom zvládli, no, ale bohužel. Tak první poločas byl hodně takový divoký, my jsme tam měli šance, nedali jsme penaltu, soupeř měl ale taky 2-3 vyložené šance, takže ten první poločas mohl být klidně 3-3. Možná pro oko diváka to bylo pěkný, ale samozřejmě my jsme si to představili jinak, že kdyby jsme třeba nějakou tu šanci využili, tak jsme mohli hrát klidnější a ze zabezpečené obrany. Tak jsme pořád se snažili být aktivní dopředu a samozřejmě soupeř využíval nějaký ty otevřený okýnka a byl pořád nebezpečný. A druhou půli samozřejmě jsme si vytvořili nějaký tlak územní a měli jsme tam příležitosti, které kdyby jsme využili, tak ten zápas mohl skončit výhru a byli bychom všichni spokojeni. Je ten titul ještě dosažitelný? Tak dosažitelný, já nevím, asi ještě jo, ale to by musela Sparta asi totálně skolabovat, aby nám ještě dali nějakou šanci. Tak ještě není konec, je dost bodů, ale samozřejmě víme, že se nám ten rozdíl zvětšuje a samozřejmě Sparta už to má ve svých rukou a budeme hrát do konce, jako my teďka máme těžkou sérii a ta bude ještě pokračovat, ale doufejme, že to zlomíme hned v dalším zápase.